A jede to. Krásný dobrý den. My vás tady všichni vítáme u našeho živého vysílání. Dnes tady s dentálními hygienistkami. Moje jméno je Novotná Tereza. Vedle mě sedí Veronika Veselá. Vás taky zdravím, já jsem Veronika Veselá. Už se hezky připojujete, koukáme. Ještě počkáme chviličku. Tak, my jsme dentální hygienistky, pracujeme na pobočce Smile Centrum Letňany, kde se i momentálně nacházíme. Verču ještě mimo jiné můžete potkat i na pobočce Family Dental Care na Proseku. No, kolik nás tam je? Možná ještě chviličku počkáme, než se vrhneme na ty otázky. Máme tady připravený teda otázky, na které jste se ptali, a pokud budete mít ještě něco, cokoliv, co by vás zajímalo, tak můžete nám psát klidně do komentářů a my vám odpovíme. Možná se ještě takhle představíme jako obecně naší firmu. Jsme vlastně Smile Centrum, kdy máme hezky 8 poboček po celé Praze, s tím, že brzy bude 9. pobočka, která bude určitě pěkná, bude to fajn, že můžeme objednat více lidí a nebudou tak dlouhé lhůty pro to, aby jsme se mohli objednávat. Já si myslím, že bychom asi mohli pomalu začít k těm otázkám. Asi se můžeme do toho pustit. Tak Terko, můžeš začít asi. Tak, první otázka. Bolí dentální hygiena? Dentální hygiena by vás bolet neměla. Každopádně, může to být občas trošku nepříjemné, obzvláště když jste třeba poprvé na té dentální hygieně, když je tam přítomen zubní kámen, když je tam zánět dásní, může to být trošku nepříjemný, může to být trošku citlivější. Kdy vás nejdřív zkontrolujeme pomocí vlastně našich indexů a podobně a následně vybereme takové vlastně vyšetření a ošetření, které je právě pro vás důležité. Včetně vlastně potom vybereme dentální pomůcky, které vám pomůžou k tomu, abyste měli čistý a zářivý úsměv. Ano. Tak, třetí otázka. Krvácejí mi dásně, pomůže mi dentální hygiena? Určitě. Troufám si říct, že je to vlastně i to jediné, co vám pomůže, protože ty dásně krvácejí, protože je tam nějaký problém. Tím problémem bude zánět dásní. Dá se to léčit vlastně tím, že vybereme správní pomůcky na čištění zubů. Tím základem by měl být klasický zubní kartáček a mezizubní kartáček. Bez těchto dvou pomůcek vlastně ty zuby nemůžou být 100% čistý, zdravý, jak zuby, tak i dásně. Na té dentální hygieně si právě vybereme ty správné pomůcky, správnou velikost, značku, všechno naučíme, ukážeme, cokoliv bude potřeba. Ošetříme zuby dásně a pak je vlastně na vás, na vaší domácí péči, abyste ten zánět, který tam je, vyléčili tím správným čištěním se správnýma dentálníma pomůckama. Jenom bych chtěla připomenout, že kdybyste měli nějaké dotazy, které tady třeba nezazní, tak není problém to napsat vlastně do toho chatu a my si to vlastně přečteme a odpovíme na ně. Teď půjdeme na další otázku, kde se k vám mohu objednat. Tak buď máme vlastně call centrum, kde se vlastně můžete vlastně objednat prostřednictvím telefonu. Telefonní číslo je vlastně 222, respektive 6 dvojek a potom 230 na konci, to bude jednodušší. S tím, že vlastně tam se můžete objednat na jakoukoliv pobočku, která vlastně k vám bude nejblíže, která se vám bude vlastně hodit. A následně potom se můžete vlastně dorazit. Druhá varianta je ta, že se vlastně můžete objednat online, bez toho aniž byste museli s někým mluvit. To znamená, že se můžete objednat vlastně přes naše internetové stránky. Je to vlastně smilecentrum.com, mám dojem, že to je com. CZ. Tak CZ. A s tím, že tam vlastně nahoře máte hezký políčko objednat, je to vlastně červený políčko, krásně viditelný a stejně vlastně se můžete objednat prostřednictvím právě takhle rychlejší od toho internetu. Mm-hmm.
Já tady přečtu dotaz v komentářích a pak se vrátíme zpátky k těm otázkám. Máme tady dobrý den, kolik že stojí bělení a čištění zubů. Ta klasická dentální hygiena je od 1990. Teď momentálně máme akci na dentální hygienu pro nové pacienty, kteří u nás ještě nebyli. Je akční cena na první dentální hygienu 1690 korun a platí to vlastně po celý srpen. Co se týče ceny bělení, máme na výběr toho bělení trošku víc, vezmu to jenom rychle, protože na bělení tady otázky potom máme taky ještě, takže to rozvedeme víc. Co se týče domácího bělení, je to cena 7900. Ordinační bělení záleží podle toho, jaký, jaká značka, podle toho, jak dlouho se to bělí. Máme tady buď Blank One, to je 1500, potom delší bělení, taky Blank One 3800 a potom vlastně ještě Opalescence nebo Beyond záleží. To je potom 4900. Taky vlastně musíme rozhodnout, zda bělení vůbec je pro vás vhodný, protože pokud tam bude velký zánět a o ty zuby nebude úplně tak dobře staráno, jak by správně mělo, tak bělení úplně nedoporučujeme. Záleží potom samozřejmě, jak budete se řídit našimi rady, nebo radami, radami, abyste vlastně měli zdravé zuby, zdravé dásně a potom vlastně můžeme přejít na tu estetickou stránku a to je právě to bělení. Tak jenom tak jsem chtěla ještě takhle doplnit. Tak přesně, tak. Další otázka. Jak často by se měla provádět dentální hygiena? Na dentální hygienu je fajn docházet každého půl roku, tak jako obecně. Hodně to záleží vlastně na pacientovi, s čím přijde, jaký stav má v dutině ústní a my vždycky vlastně musíme vybrat tu nejvhodnější léčbu pro něj a ty intervaly se různě můžou lišit, ale standardně vlastně obecně, pokud vás v podstatě nic netrápí, používáte pomůcky, není žádný problém, tak jednou za půl roku. Já tady mám také vlastně otázku, teď se to bude týkat dětiček, jestli je dentální hygiena vůbec vhodná pro děti. Samozřejmě, pro děti je vhodná určitě, protože musí, nebo mělo by se dítě naučit nějakým návykům. Je strašně důležitý, aby se naučilo právě těm správným návykům a abychom mohli zamezit potom pozdějšího strachu v dospělosti právě dentální hygieny nebo stomatologů obecně. Takže si myslím, že pro dětičky je to určitě vhodný s tím, že by bylo fajn, kdyby to dítětko aspoň maličko už vnímalo, aby z té hygieny vlastně mohlo něco mít. Děláme to v rámci hry, kdy vlastně těm dětem vlastně obarvíme zoubky na fialovo a zjistíme, zda tam ten zubní povlak, dětem říkáme potvůrky, zda tam mají nebo nemají, který potom způsobují ty zubní kazy a podobně. Takže ano, je dentální hygiena vhodná pro děti. Sedmá otázka. Mám velmi citlivé zuby, mohu přijít na dentální hygienu? Ano, na dentální hygienu samozřejmě přijít můžete. Jsme na to tady připravení, vybavení. Před tou dentální hygienou můžeme vám vlastně aplikovat na zuby pastu, na ty citlivé zuby, který to ošetření vlastně bude trošku příjemnější. Nemusíme používat vlastně nástroje, co tady máme, třeba ultrazvuk, to je takový vibrační, jde z toho hodně vody, můžeme to udělat ručně, například odstranění toho kamene. Vždycky se to dá vlastně nějak vymyslet, nějakým způsobem udělat. Když by se něco nezvládalo, něco bolelo, vždycky je možnost udělat to vlastně i v lokální anestezii, tu dentální hygienu. Určitě naším úkolem nebo cílem není vás trápit, naopak my vám chceme pomoct, takže se budeme snažit, aby to pro vás bylo co nejpříjemnější v rámci samozřejmě možností, protože jak už jsme říkali na začátku, dentální hygiena může být trošku nepříjemná, ale určitě se to dá zvládnout. Já tady potom mám otázečku, jaké provádíme bělení u nás na klinice, jak už tady vlastně Terka zmiňovala, tak tady máme buď ordinační bělení, nebo tady potom máme na domácí bělení kombinované vlastně v rámci toho, zda to pro vás bude vhodné a vybereme si nějaké to bělení, tak taky záleží samozřejmě na ceně a na rychlosti, zda vlastně to chcete mít bílé hned. A nebo naopak, budete chtít hezky pozvona, takže záleží potom na vás.
Tak, pokračujeme teda se sérií otázky na bělení zubů. Máme tady, co je bělení, blank one touch a blank one click. Obě to jsou teda ordinační bělení. Připravila jsem si to tady pro vás na ukázku. Obojí se vlastně skládá z aktivačního gelu a bělícího gelu. To spojíme vlastně do jednoho gelu, poté se to nanese na zuby, lampou se to osvítí, vydržíme, necháme, zaktivuje se to, probělí se to, pak se to vlastně ten gel sundá, smije a máme to hned, ten výsledný efekt. Rozdíl je v tom, klik vlastně je na 10 minut a celý tohle z toho, co jsem teď popsala, se dělá jednou. U tače, tady když se podíváme, ty stříkačky jsou třikrát tak větší, jsou plnější. A ten touch se z toho důvodu dělá vlastně třikrát. Celý ten proces toho bělení se opakuje třikrát a ten výsledný efekt je potom lepší o ty odstíny a vydrží vám to i díl. A to zabere zhruba do hoďky to je. Takže v tom je ten největší rozdíl. Teď vlastně tady máme něco podobného, jak dlouho trvá bělení. Tak to, tady už jsme si to vlastně řekli. Potom tady máme ještě to ordinační bělení a jestli si to chceme brát i jako to domácí. To domácí, to je vlastně nějaká kůra, kdy vlastně od nás dostanete nosiče na bělení zubů a k tomu bělící gely. A vlastně bělíte třeba 14 dnů, potom si dáváte třeba týden pauzu, protože ty zuby můžou být citlivé a potom zase můžete začít bělit. Je výhoda toho, že od nás obdržíte 4 bělící gely s tím, že vlastně jeden je docela dobrý a vydrží vám na tu jednu kůru a ostatní 3 můžete dát do ledničky a vydrží vám tam poměrně dlouhou dobu, takže potom můžete hezky obnovovat vlastně tu bělost vašich zubů, pokud budete chtít. A takže to máme vlastně kůru, takže to potom záleží na vás, co se týče toho domácího bělení a potom tady máme to ordinační, kdy vlastně si dáváme tak přibližně 90 minutech na to, aby jsme si mohli i vlastně říct, čemu se vyvarovat, protože při bělení zubů potřebujeme samozřejmě mít maličko omezení, třeba v nějakých barevných potravinách, jako jsou například káva, nebo naopak vynechat třeba kouření, pokud je někdo kuřák a chce si vybělit zuby a podobně. Takže tak 90 minut. Co to? Vypovídala se víc, než bylo nutné. Ano. Tak. Je bělení bezpečné pro zuby? Hezká otázka. Bělení pro zuby bezpečné je, ale pouze to, který vlastně mají k dispozici vaše dentální hygienistky a zubní lékaři. To jsou schválené prostředky, to se používat může, ano, je to bezpečné. Pokud byste se rozhodli zkoušet bělení na vlastní pěst, což nedoporučuju, bohužel se to děje, jako jsou například nějaký, já nevím, LED lampy na bělení zubů, bělící pásky, nějaký pudry, v tomhle případě si vlastně ty zuby poškodit můžete. Můžete si narušit tu sklovinu toho zubu. A ve většině případů vám to vlastně nebude ani fungovat. Některé tyhle bělící prostředky může se vám stát, že fungují, že když to zkusíte na ty zuby, že ty zuby jsou potom bělejší. Ale funguje to vlastně na úplně jiném principu, než by mělo. Ono to ty zuby vysuší a opticky vlastně potom vypadají světlejší. Četla jsem jedno hezké přirovnání k tomu, že vlastně suchý písek je taky světlejší než ten, co je mokrý. Takže vy vlastně potom, když ty zuby znovu nasliníte, tak to máte hned zpátky, prostě během toho dne a ještě si u toho porušíte tu sklovinu těch zubů, přivedete si do budoucna klidně i nějakou citlivost, cokoliv. Takže tady to určitě ne. Pokud si chcete bělit zuby, doporučuji konzultaci s odborníkem, se zubním lékařem, s dentální hygienistkou. Budete to mít potom bez problému a bez následku a výsledek bude stát určitě za to. A jak dlouho bělení vydrží?
Tak pokud se vyvarujeme těm barevným potravinám, o kterým jsem se tady zmiňovala v předchozích bodech, tak vám bělení může vydržet poměrně dlouho, třeba i v rámci let, takže si myslím, že to stojí určitě za to. Jakmile už jednou bude ten zub vybělený, tak potom je fajn, když to můžeme potom jenom udržovat, tak to bude potom pěkný. Takže si myslím, že to vydrží poměrně dlouhou dobu. Není to otázka třeba měsíce, že byste to měli na léto krásný, to určitě ne, vydrží to určitě mnoho. Řeknu, že pár let to může vydržet. Tak, pomalu, ale jistě se blížíme do finiše. Jestli máte kdokoliv nějaké dotazy, pište, ptejte se, určitě vám odpovíme. Další otázku tady mám. Mám citlivé zuby po bělení, co s tím? Doporučuji koupit si pastu vlastně na ty citlivé zuby. Mám to tady všechno připravené. Ideálně tahle ta Elmex třeba je super senzitiv pro argin technologií, která vlastně působí i hned na ty zuby a i hned vám to uleví vlastně od té citlivosti. Tyhle pasty vlastně tady u nás i dostáváte, máme je tady, když jdete na bělení, ať už domácí, ordinační, jakýkoliv, většinově vždycky dostanete. A co s tím? No, potom úplně žádná léčba na tu citlivost těch zubů není. No, můžete si ulevit těma pastama, gelama, vyvarovat se podnětům, který vám to způsobují, potom třeba pití studeného nebo moc teplého. A chce to prostě vydržet, no. Teď vám Máme ještě určitě, něco? určitě vám dáme ještě nějaký čas na to, abyste se mohli na cokoliv, co vás napadá, zeptat. Jinak obecně bych ještě ráda zmínila, že jsme si pro vás připravili akce na srpen, kdy vlastně dentální hygiena vlastně bude za 1690 pro ty pacienty, kteří u nás ještě nebyli, kteří to ještě neabsolvovali. Je to proto, abychom vlastně naše pacienty dovedli k tomu, že dentální hygiena není opravdu nic, čeho by se měli bát, ba naopak, my jim rádi pomůžeme a udržíme vlastně jejich zdraví v rámci vlastně úst, protože tam to zdraví bohužel začíná. Takže určitě neváhejte, můžete nás kontaktovat na 222 6 dvojek 230 na konci, nebo na těch internetových stránkách, jak jsem zmiňovala na začátku. Určitě se na vás budeme těšit, Ano, jak už Terka s otevřenou zmiňovala. náručí vás přivítáme u A nás. s úsměvem na tváři. Určitě vás budeme, nebo rádi vás uvidíme nebo v Letňanech na Škrábkových, nebo ještě já vás ještě ráda uvidím na Proseku, kousek vlastně od Stříčkova, kde i já se tam na vás budu těšit s úsměvem na tváři. Ještě vám dáme chviličku, vůbec se nemusíte bát jakýkoliv dotazů. Kdybyste třeba měli zájem jenom o to bělení a nechtěli vyloženě absolvovat tu dentální hygienu, což teda by byla velká škoda, tak i tady máme možnost konzultace, ale myslím si, že jakákoliv hygienistka kdekoliv vám řekne, že bělení vám jen tak neudělá bez toho, aniž byste absolvovali dentální hygienu, abychom mohli vůbec uznat, že bělení bude pro vás vhodné, a s tím, že vám pomůžeme, abyste měli hezky rozzářený úsměv, ale naopak vám nepoškodíme, nebo respektive nebudete mít citlivé zuby, tak jak byste mohli mít. Takže určitě, určitě nás kontaktujte a navštivte nás. Tak fajn. Tak já si myslím, že pomalu asi můžeme končit. Tady máme zprávu. Dobrý den, moc děkujeme. Pomalu to můžeme asi ukončit. Když byste se chtěli někdo vrátit k našemu živému vysílání, tak ho budete mít uložený na Instagramu Smile Centra. Můžete si ho kdykoliv pustit. Třeba i opakovaně.
Tak jo, tak se mějte hezky. Já si myslím, že se asi taky můžeme rozloučit. Určitě se nevidíme naposledy. Což to doufám. Tak ještě jednou, já jsem Veronika Veselá a vlastně můžete nás navštívit tady s Terkou Novotnou. Budeme se na vás těšit a třeba někdy zase příště. Ahoj.